Mým dnešním úkolem je seznámit vás v krátkém časovém úseku 10 minut procesem, který v praxi trvá ale až čtvrt století a v některých případech i celou lidskou generaci. U nás na Ústavu ovocnictví se zabýváme šlechtěním ovocných druhů, což je aktivita, kterou navazujeme na výzkumnou práci zakladatele genetiky brněnského Johana Gregora Mendla, který, jak jistě víte, použil ve svých výzkumech odrůdy hrachů pro stanovení a popis zákonů dědičnosti. Proč Medl použil právě hrachy? No svým způsobem proto, protože byl netrpělivý a nechtěl na uznání čekat celou generaci, tak jako mi v lednici, a použil proto právě jednoleté rostliny, u kterých lze výsledky šlechtění vyhodnocovat v podstatě každoročně, na konci každé vegetace a každý rok. Na rozdíl od ovocných druhů, u kterých výsledky šlechtění vidíme v podstatě až v období plodnosti, což může být u meruněk například pátý, 6. rok a u některých ovocných druhů, jako jsou oskeruše, ořešáky, kaštanovníky, někdy i 25. až 30. rokem. Takže Mendel přestože nechtěl na uznání čekat celou generaci, nakonec se vlastně o něm celé generace učí. Jaké jsou dnešní šlechtitelské cíle? Šlechtění ovocných druhů je dnes orientováno na praktické cíle, které souvisí s probíhajícími problémy V rámci zemědělské činnosti, jako jsou klimatické změny, které významně ovlivňují pěstování plodin. Proto šlechtitelé šlechtí odrůdy s cílem získat odrůdy mrazuodolné, suchuodolné, s pozdní dobou kvetení, umeruněk například, nebo také odrůdy, které zrají v netypických obdobích. Například umeruněk dnes zrají odrůdy v červnu spolu s třešněmi, anebo na, na podzim. V období, kdy zrají hrušky a jablka, což se v dobách Mendla o tom nikomu nezdálo. Dalším faktorem, který ovlivňuje šlechtění, je šlechtění na odolnost k škodlivým organismům. Mohou to být choroby, mohou to být různí škůdci. Zase z velké míry je tato problematika ovlivněna klimatickými změnami a současně takovou tou celkovou globalizací kdy dochází k pohybu a transportu materiálů, plodin, komodit, lidí a zvířat a to vede k migraci škodlivých organismů, které se z původních oblastí dostávají do oblastí, kde si s nimi neví rady, kde jsou nepůvodní a způsobují různé zemědělské, nebo různým zemědělcům a pěstitelům potíže anebo mohou negativně ovlivňovat i původní divokou přírodu. Dalším takovým šlechtitelským Cílem může být, můžou být společenské trendy, kdy vlastně například marketingová masáž obchodních řetězců způsobuje tlak na pěstitele ovoce i na ostatní producenty, aby dodávali do té nabídky stále nové a nové produkty, ovoce nevýmaje, takže pěstitele jsou nuceni tlačit šlechtitele, aby vyšlechtili odrůdy nové, jinak atraktivní, aby byli pro ten trh zajímavé a šlechtitele potom vlastně šlechtí Ovoce s netypickou barvou, jako jsou třeba ice peach, bílé broskve, nebo shark plums, žraločí švestky, které mají tvar připomínající hlavu žraloka. Jak vlastně to šlechtění probíhá? Cílem šlechtění a jedné etapy ze šlechtění je odstranit tyčinky, sprašníky, to jsou tyto části z květu, tak, aby se zabránilo samosprášení. Pro šlechtění u ovoce využíváme jednoduchou kombinaci rodičovského páru, kdy máme známé, známého otce a známou matku, známe jejich vlastnosti a ty používáme pro křížení. Pro vlastní techniku křížení potřebujeme speciální sadu nástrojů, které jsou velmi sofistikované. Asi nejsofistikovanější je tento cedník, kuchyňský cedník, který potřebujete pro odběr pilů. Dále Petriho misku, nádobku na uchování pilů, kastrační kleště, speciálně uspůsobené pro kastraci květů, takže nic jiného s tím nevykastrujete. A ťapátko, opilovátko, které slouží pro přenos pilů, případně štěteček, ale štěteček není příliš vhodný, protože má velkou spotřebu pilů. Vlastní šlechtění potom začíná tím, že do laboratoře přineseme větve, které necháme v laboratorních podmínkách při pokové teplotě nakvést zhruba týden až 14 dní před zamýšleným opilováním. Jakmile květy vykvetou, pomocí sítka Petriho misky získáme z květů pil, kdy jednotlivé květy třeme přes sítko, přes cedník a pil vlastně propadává přes mřížku cedníku. Důležité je, že potřebujeme získat pil z 200 až 300 květů, tak aby jsme získali dostatečné množství pilů, které potom uchováváme v nárobkách, v exikátoru a v mrazáku až do doby použití. Jakmile situace venku v terénu dovolí, kastrujeme matečné stromy, ze kterých odstraňujeme samčí pohlavní orgány, a to jsou tyčinky z prašníky, takže ponecháváme pouze pestík. Je to úko, úkon poněkud náročný na zručnost šlechtitele a taktéž je závislý na velikosti květů, přičemž u poupat malých květů se, ten, se ta činnost vykonává poměrně komplikovaně a náročně. U meruněk naštěstí je to lepší. Takže cílem té kastrace je získat květy bez kališních a korunních lístků a samčích pohlavních orgánů. Poté následuje opilení. Čapátkem přeneseme z nádoby s uchovaným pilem pil na blíznu toho květu a máme hotovo. Potom tom opilení vlastně nastává období, kdy se šlechtitel musí obrnit trpělivostí a tak ho musí provázet trochu štěstí. Štěstí v tom smyslu, že nesmí přijít pozdní jarní mraziky, které by zničily tu jeho sisyfovskou práci a trpělivost, protože do Finalizace té práce bude zbývat ještě mnoho let. Prvním takovým obdobím je vlastně čekání na sklizeň těch plodů, kdy od toho opilení čekáme do biologické zralosti plodů, pak se plody sklidí, získá se osivo, které se stratifikuje, vyseje, získají se semenáček, které se umístí do speciálního sadu, kterému říkáme hybridní sad, ve kterém jsou ty hybridy sledovány a hodnoceny určité období na základě minimální sady znaků. To období může trvat v závislosti na období plodnosti od výsadby zhruba 6 až 10 let. Pak, když v tomto období vybereme perspektivní genotyp, který by se mohl do budoucna stát odrůdou, tak ho přemnožíme pomocí kopulace na podnož, umístíme opět do experimentálního sadu, který se ale nazývá staniční zkouškou. V tomto sadu jsou stromy umístěny po pěti kusech a hodnotí se zde specifické vlastnosti, jako, je, jako jsou pomologické znaky, to znamená kvalita plodu, velikost plodů, atraktivita, chuť, obsah cukru, obsah kyselin a dále, mnoho dalších znaků. Hodnotí se zde morfologické a růstové znaky celých stromů, to znamená, jak ten strom bujně roste, jaký má tvar listů. A posledně takovým hodnoceným Kritériem jsou fenologické data, to znamená zjištění termínu začátku kvetení, začátku rašení, období, kdy zraje, nebo období, kdy oparává listy, kdy strom ukončuje vegetaci. Celá tato etapa, v závislosti od vysadby a období, kdy ty stromy začnou plodit, může trvat dalších 10 let. Celá suma takového toho hlavního screeningu, hlavního hodnocení hybridů trvá 20 let. A pokud chceme do celého procesu zahrnout finalizaci, té odrůdy, to znamená množení až po stromek do ruky pro, pro, zájemce o, ty, o tu odrůdu, může celý ten proces natáhnout na 25 až 30 let. Z toho důvodu vlastně, jak vidíte, je to šlechtění poměrně pracovně náročné, časově náročné a navíc ve výsledku žádný šlechtitel nikdy nevyšlechtil ideální odrůdu. Vždycky je to určitý kompromis, určitá kompromisní volba na základě zkušeností a pocitů a dojmů toho šlechtitele. Nevždy ta volba může dopadnout dobře a u mnohých odrůd nastala skutečnost, že v podstatě nikdy nenašli žádné významnější uplatnění. Na závěr by bylo možné, možná dobré říci, sdělit osobní zkušenosti se šlechtění a to, že vlastně každá odrůda, každé jablko, hruška, meruňka v sobě určitým způsobem nese obraz toho šlechtitele, Protože při 20-leté práci s tou odrůdou, ten šlechtitel do té odrůdy vtiskl určitý obraz sebe sama, vtiskl do ní své pocity, dojmy, své emoce, své radosti, případně své pochybnosti. A právě proto jsou některé odrůdy kyselé, některé jsou trpké, některé jsou hořké, některé jsou sladké a jiné jsou vlastně příjemné a máme je rádi.